No teď to jede. To je věnec. Když jsi držel kameru naposled, když nepočítám Ne, když jsme točili Chubby Bunny. Aha. A to byla kamera nebo foťák? To byla To kamera. byl telefon. To byla týčový kamera a viděl jsi její úžasný ten stativ. Jo. Ne? Kubík jako? Hej, natoč to. Natoč to. Natoč video.cz. Natoč to. Je to chnědý. Kubíku, pak jim to pošlu do natoč video.cz. Určitě. Hej, Budeme na primě. Budeme na primě! vodísek. Tohle bych hoď škubnul, ty gripere. Tak to očkubni. Furt jenom griefuješ, tak Pojď, parkour. odgriefuj to, půjď mi to, griefre. Jo. Máš kamerku. Já nevím tolik skillů. Sakra. Dobře, ty. Topse. Tady je. Vyber si jeden kus. Já to vyfotím. To odfoť. To si souřadnici zapiš. Jo. Chceš to podržet? Padívko? Kladívko. To bylo dobrý. To vykopali. No, takhle to má fungovat. Takže Teď skupin, tak je ten kámen úplně rozgrýpovaný. Tak tady asi někdo vytrknul loupnem. Ale zase je to OP. Chiroprák je velmi ale je to chyt. Radši, já to mám hrozně tlustý a měkko.